No, tak dělej. Čauky mňouky, ahojky lidi, já jsem Dýřík96, Iki, Máša.cz a já vás vítám u dalšího videa. No a dneska si zahrajeme Battlefield 3 na mapce Nozharské kanály, multi-team deathmatch a je to server na 16 hráčů. Já budu hrát za medika, Iki útočníka podle Battlefieldu, zbraň budu používat M16 A3 s foregripem, těžkou hlavení a jak se to jmenuje? Red Dot Sightem, ano přesně tak, jako sekundárku G18 s tlumičem, pak jednu lékárničku, defibrilátor a potlačovací. OK, dáme se přidat, uvidíme jak nám to bude. Dobře, FPSka se drží jak tak vidím, takže jo, to je můj, takže můžeme hrát. Tamhle vidíme prvního adepta, no krásně jsme ho zabili, když ani nevím jak, ale dobře, já to beru. Hodíme granátek, no a jak už jste si mohli přečíst v nadpisu videjka, tak dneska se budeme bavit o jednom tématu, který se jmenuje challenge. Ano lidičky, mám pro vás takový challenge, a to ten, že ode dneška, what? Jo aha, to je teammate, ode dneška, dneska je pondělí 25. aka 20. května, do příštího pondělí, to bude 27. 5. Bude každý den jedno video. Doufám, že se vám to bude líbit a já ho jdu kuchnout. Ne, nejdu. A nevadí, tady ten mě zabil. Dobře, s PDVčkem. Takže doufám, že jste to teď pochopili, že jsem to řekl dobře, protože já, ono je to těžký hrát live, samozřejmě natáčím to live, ne. Není to tak, že bych to natočil a pak okomentoval, prostě hraju live, takže hraju a zároveň komentuju, takže to je docela těžký. Takže ještě jednou zopakuju, ode dneška, od 25. aka května, že jo, bude až do příštího pondělí, to bude 27. bude každý den jedno video, takže vlastně dneska bude video, zítra a každý den, že jo, doufám, že jste to pochopili, to snad jo, přece nejste blbci. Oh, tak to ne. Oh, škoda, to je škoda, kolik mu zbylo, 29. To teď jsem vám to říkal, jak kdybyste byli nějaký blbci, za to se omlouvám. Vím, že jste to už pochopili, když jsem to řekl poprvé, ale tak pro ty, kteří třeba by se chtěli ještě jednou zeptat, tak jsem to radši zopakoval dvakrát. Oh, tady je borec, toho jsem nezabil, on půjde tudma. Oh, ty hajzle. Mám tě, nemáš na mě. Ne. Dobře, Mášo, výborně, Mášo. Jo, my už nemáme, hodíme si sem ještě jednu léka. Haha, nevadí, toho už jsme nedali. 10-3, to je super. A jinak lidičky, tohle video mělo být na YouTube už včera, a.k.a. v neděli. I když já jsem natočil jiný, taky z Battlefieldu, mám ho ještě v počítači, ale neuploadnu to video, protože se mi vůbec nelíbí. A počkejte. No aim, přesně tak. A chtěl jsem ho uploadnout, ale bohužel nějak to nešlo, YouTube zase čarovalo, takže prostě měl jsem furt 60% uploadnuto a zaseklo se to a nešlo to prostě dál. Takže jsem se na to vyprt a rozhodl jsem se, že to natočím znova. Ježíš, granát. Rozhodl jsem se, že to natočím znova. Takže tak, ježíš, já jsem si nezapl ty stopky. Wow, počkejte. No, to bude takovejch... No, tak takhle by to mohlo být. Dobře, takže jdeme hrát. A jinak ještě bych vám chtěl říct, co se mi stalo včera. Představte si, že jsem měl v počítači vir. Normálně, vůbec nevím, kde jsem ho vzal, ale prostě díval jsem se večer na hokej. Mimochodem, kdo neví, tak mistrovství se tam vyhrálo Švédsko. Takže, oh, počkejte, aha, tak to mi nevyšlo. Takže Švédi to vyhráli, ale to je jedno. Díval jsem se na hokej, na počítači prostě. A z ničeho nic mi jakoby problikla obrazovka. A já říkám, what, co se to děje? A najednou se mi tam objevilo, jakoby, policie České republiky, prostě přes celou plochu se mi byl takové jakoby psaní o tom, že jsem něco porušil a nešlo se vrátit zpět. Počkejte, já ho zabiju. Aha, on už je mrtvej. A bylo to o tom, že jsem vlastně já rozšiřoval pornografii, že jsem ji prodával nebo něco v tom smyslu a že mám okamžitě zaplatit 2000 anebo budu platit nějak 2 miliony anebo půjdu do vězení na 2 až 8 let, něco v tohle tam bylo, fakt srandu si, wow, škoda, už mě nezvedej, kámo, fakt něco podobného tam bylo
A já jsem prostě zavolal mamku, ta se na to podívala a řekla mi, ať tomu nevěřím, že to je nějaký věr nebo tak. Já jsem si taky myslel, že to je věr, no i když úplně z začátku jsem se docela lekl, jo, prostě co to je, že jo, a fakt věřte mi, že já na nějakou pornografii nekoukám, nebo chápete, jak to myslím prostě. Takže tak a fakt jsem se docela lekl. Tak jsem zavolal kámoše, který se vyzná hodně v počítačích, já jsem s tímhle nemám vůbec zkušenosti, takže jsem vůbec nevěděl. A on mi poradil, tebe zvednu, brácho. A on mi poradil, až jdu do nouzového režimu, ale to taky nějak nešlo, prostě šel jsem do nouzového režimu, ale najednou mě to vyhodilo zpátky a počítač se sám od sebe restartoval. Wow, dobře tady kempíš, fakt respekt tobě. A počítač se sám od sebe restartoval i z toho nouzového režimu. Tak pak ani nevím, co jsme to udělali, ale nakonec jsme dali obnovení systému. Kámoš si stejně myslel, že mi to moc nepomůže. Ale nakonec mi to pomohlo a už je to všechno v pořádku. Antivirus jsem měl, ale jak jsem zjistil, tak jsem ho neměl aktualizovaný. Je to moje blbost, já jsem si toho nevšiml. To je pravda, takže jsem prostě měl vir. Takže pokud, lidičky, se vám objeví něco v tom smyslu, jakože policie České republiky a že musíte okamžitě zaplatit 2000, nebo se vám stane tohle a tohle, opravdu tomu nevěřte, neplaťte nic takového, hlavně neposílejte peníze a prostě restartujte počítač, mačkejte pořád F8, tím se dostanete do nouzového režimu a tam si to projeďte tím antivirem, který máte, projeďte si počítač. Dobře, pěkně. Zabili jsme ho. Wow. Další kill, super. Teď to jde velmi pěkně, či sem hodím. Aha, ty asi. Wow. Kde byl? Aha. Ne. Běž, utíkej. Tak, lehneme si. Nevadí. Takže teď jsem zase chvilku nemluvil, jsem se trošku soustředil. A takže jak jsem říkal, hlavně nic neplaťte, projeďte si ten počítač tím vaším antivirem a bude to všechno v pohodě. Ale asi to způsobilo tím, jak jsem ten antivirus neměl aktualizovaný, tak tím pádem se to nějak mohlo rozšířit nebo prostě ten vir vůbec vzniknout. Fakt, v tomhle se fakt nevyznám. Takže kdybych říkal nějaký blbosti, tak se omlouvám, ale bohužel takhle mu tam teda hodíme granádek. Tyjo, pěkně, teď to vypadalo, když měl VHčko docela, ale to je fuk, to mě úplně nezajímá, co tady budou ostatní říkat. Tyjo, takže docela se nám v Battlefieldu daří a dlouho jsem to nehrál, ale zase mě to začalo čeče. Zase mě to začalo bavit, takže já ho ještě zvednu. Nezvednu, OK, takže to vypadá, že to zase začnu trošku víc hrát, no. OK, takže dáme se ještě pořádně do hraní a pojďme dát ještě. Hej, dat aim. O, pěkně, počkejte, ono zabil brokovnicí, to se smí. Já myslel, že tady ten server, aha. Tak asi ne, no dobře, tak tady jich bude hodně. Sekundárka. Jo, to je můj. Dobře, no. Tak já rychle přeby. Hej, vůbec jsem ho neviděl. Přeby, brácho. Ta. Nice, pěkně, velmi pěkně, hodíme sem lékárničku pro naše spoluhráče, kteří mě vždycky zvedají tam, kde... Aha, zvedni je ty, já to tady takhle hodím a oni se budou spawnovat. Oh shit, ale teď mě mohli týmeči zachránit, já zkontroluji stopky. A ještě máme čas, ještě můžeme točit. A ještě k těm gameplayům budou vždycky dlouhé třeba 15 až 20 minut, víc ne, protože myslím si, že by vás to pak ani nebavilo a že těch 15 jo, tému, že těch 15 a 20 minut je úplně ideální. Takže tak. Tak, pěkně, mám ho. Tému. No ne, to nemá cenu. Nebo má cenu, ale já ho vůbec neviděl. Tamhle bude určitě co, jo, už tam kempy. Tamhle to zabijem. Pěkně. Přebijem a jdem do akce. Tak lehnem si. Ne! Ou, pěkně. Dankeschön, já, scheiße. Tak. A výborně. Tak. No, zase jsem moc nemluvil, ale to je fuk.
Tyjo, doufám, že jsem to všecko řekl, co jsem chtěl, já vždycky si to tak dopředu ani moc nepřipravím, jenom řeknu, co bych chtěl říct. Ne, nezachráním tě, sorry brachu, že jsem tě zvedl, sorry, nevšiml jsem si, jo. A doufám teda, že jsem to fakt řekl všechno, protože, jak jsem říkal, nepřipravím si to dopředu, hele, PDVčko zkusíme, a pak třeba na něco zapomenu. Takže máme PDVčko, žádnou skoupu na tom nemáme. Ne! Double kill granátem. Ne. Takže nic nevadí. Skarha mě zabil, 17. level zabil. Já nevím, vezmeme si. Ale jo, vezmeme si ještě to PDVčko, ještě vyzkoušíme, tyjo. Wow, doufám, že se zase zapl Audacity. Z toho mám vždycky největší strach, že já prostě zapnu Fraps, nebo nejdřív Audacity a pak až Fra... Pohodě. A vždycky se bojím, že jsem na to Audacity nějak zapomněl. Pěkně, přeby. Tak, nice. Tak, ne. Výborně. Výborně, Mášo. Nice, pěkně. Jde to celkem pěkně, 30 na 12, to není nic extra, ale zase na Battlefield to celkem jde. Na to, že to je tady tak malinká mapa a že... Prostě tak. To nemá cenu. Datej. Sprintuj. Teď no aim. Haha, no aim. No aim na tebe, jsme v Call of Duty Black Ops 2! A no aim. Jdem no aim přes celou... Aha, tak nejdem. Ale docela týpek, že tady tak hezky leží v pohodě. Vezmeme si třeba z brokovnici, ne, nemám náladu na to. Famasku. Tlumič. Tlumič a jak se jmenuje? Holographic sight. Tuším. Oh, ne. Hej, granát, nice. Můj granát, jak vždycky někoho zabije. Tady s tím taky budou novým. Wow, no ne, tak to jsem čekal, že někoho zabiju, ale... Tak tak vidím, já zkontroluji stopky, ještě máme chvilku čas. Uej, hej, brácho. Dobře, jsem čekal, že ho to nezabije. Pěkně, tak teď půjdeme tu dma. Hele, tady bychom mohli někoho nenápadně kuchnout. Aha, to mě úplně oslňuje to slunce, jak máte všechno, jakoby ty detaily úplně na maximum, tak... Tady to je docela nepříjemný, no. Nikdy ani nevidíte pořádně. Ne. Tak kdo, odkud půjde? Ty hajz... Ne, já jsem to nepřebyl. Wow. Zakepím se. Ne, šajse! Aha, brokař! Ne, nebyl to brokař, jo, ale slyšel jsem tam brokovnici. No nic, tak dáme si ještě... Super. Dobře, díky moc, to se mi líbí, když mě obživne a hned mě někdo nezabije. Takže tak, a za chvilku už bude končit hra, takže to jenom dohrajeme tu hru a já pak tohle z toho videjko ukončím. Lékárničku či sem hodím? Ještě hodíme, aha, my už nemáme granátek, nevadí vlastně. Wow. Pěkně, já to naběhnu ze sekundárku. Wow, zabil jsem ho, takže pěkně, máme tady konec kola, takže náš tým vyhrál, co je super, však jak jinak, když jsem tam já, že ano, no ne, dělám si srdu, ale napojím se jako skoro poslední a ještě jsem to vytáhl na druhé místo, takže tady se podíváme, co jsem dostal, a to nás moc nezajímá, dáme přeskočit, s prstem na spoušti, tady na tu zbraň se těším, M5, nebo jak se jmenuje, úkoly, nevidím mi tady, jo, ono to je až tady. Jo, M5, to je hodně dobrá zbraň, taková narašování na ty malé mapy, superová. Takže jo lidi, to by bylo pro tohle video všechno, pokud se vám líbilo, určitě ho olajkujte, okomentujte a já se na vás těším u dalšího videa, takže se mějte a čau.